Jsme v obchodním centru Olympia v Cinema City, kde jsme si právě pustili náš dokument. Byla to premiéra pro naše fanoušky, diváky a kamarády. Dnešní akce se povedla výborně, měli jsme vyprodáno 268 lístků. Myslím, že to byl moc hezký dokument, atmosféra byla skvělá, hezky jsme popovídali. Soutěžili jsme i o svezení na místě spolujezdce. Ukázali jsme si průřez loňskou sezonou, pokecali jsme s fanoušky a s diváky, takže mě se to moc líbilo a užili jsme si to a určitě v této tradici budeme chtít pokračovat dále.